Ahoj a krásný den. Já vás vítám, milí fandové, milí faninky a všichni vlastně obdivovatelé krásných, nádherných aut a hlavně řemeslné práce. Tohle video je trošičku výjimečný a je to z toho důvodu, protože je to vlastně poslední video před štědrým dnem v roce 2018. Abychom vám dokázali, že jsme neseděli jenom tady na té židli, ale že za náma bylo vidět kus práce, tak jsem pro vás připravil něco málo statistik, které vás určitě budou nějakým způsobem zajímat. Takže i proto se vlastně tohle video jmenuje Statistiky z roku 2018. Takže pojďme se na to společně podívat. Vždycky řeknu, zeptám se a vy budete mít pár vteřin na to, abyste si tam jako dosadili svoje vlastní číslo, abyste si mohli dělat nějaký takový svůj vlastní test. Jo? Takže pojďme na to společně. Kolik vozů bylo navozkováno v roce 2018? Správně, 60. Kolik vozů Porsche navštívilo u nás, vlastně naši firmu? Ty přidej, ty uber. 45, správně. Přibral jsem z 83 na 87. 88. Bylo proškoleno celkově, správně, 48 osob. Celkově jsme uměli počet kol. Kolik to bylo? U vozu? 1520 kol. Počet tahů voskem. Takový ty kruhový voskovací tahy. Kolik tahů jsme museli uskutečnit v roce 2018 na to, aby jsme ty vozy navoskovali? No, toto vám moc nešlo, ale bylo to 53 400. Celkově jsme vyzvedli počet zakázek. 324. Správně. A teďka tady mám takový minutový nebo víceméně časový otázky. Kolik, nebo kde jsme strávili nejvíc času a kolik to bylo? Bylo to na voze Porsche, to jste řekli velmi dobře, a čas bylo 5190 minut. Avšak nejméně naproti tomu je BMW X6 a to bylo 15 minut. Tam jsme čistili jednu sedačku. A celkově průměrný čas ze všech zakázek v roce 2018 byl 7 hodin. Takže něco málo statistik jsem vám prozradil, abyste nahlídli jako pod takovou tu pokličku u nás a že vlastně nesedíme jenom na té židli a že se tady něco děje a že vlastně náš tým je poměrně hodně aktivní. A já bych se vám chtěl z celého srdce poděkovat za to, že nás sledujete, za to, že vlastně vůbec nás někdo sleduje, protože je krásně vidět, jakým způsobem my rosteme, jakým způsobem získáváme určitý vědomí, vlastně takový jakoby sebevědomí v rámci toho, že naše práce má smysl. Že máme nějaké poslání, že rozdáváme radost, že naším cílem je uskutečnit to, aby vlastně ten dosah byl nad hranici našich služeb. A to se nám daří i formou videí, i formou fanklubu, který kolem nás je. A za to já jsem velmi vděčný a vlastně cítím, že neustále máme kam růst. Že máme před sebou celý svět na to, aby jsme ho objevili a vlastně, aby jsme vám mohli přinést zajímavosti ze světa detailingu, zajímavosti ze světa mytí, zajímavosti z našeho oboru, aby jsme společně s vámi mohli růst. A to je to nejdůležitější. A tím pádem já vám chci popřát, aby vaše svátky vánoční byly krásný, aby byly od srdce, aby byly prožity s těmi nejbližšími, aby jsme se na sebe co nejméně zlobili, aby jsme se co nejméně mračili, a aby jsme získali takový ten pocit toho klidu. Protože v tom normálním, většinou v tom čase předvánočním je ten stres, tak teď nastává ta úleva a ten čas, kdy vlastně můžeme všechny stres odhodit a můžeme se věnovat jeden druhému. A toto je to poslání, věnujeme se jeden druhému, buďme šťastní, usmívejme se na druhé, protože když se na ně usmějeme, oni nám to vrátí a pak my to vrátíme jim a je to taková krásná přihazovaná úsměv. Já vám děkuju ještě jednou, mějte se úžasně, užijte si tento den, užijte si svátky vánoční a já se na vás těším v novém roce 2019. Ještě jednou děkuju a mějte se nádherně. Ahoj, Jirka Nečas ze společnosti Umím. Ahoj.